Ahojte lidičky, já jsem Pixma a to je moje uvítací video. Založila jsem si kanál, kde budu hlavně dávat nějaký vlogy, challenge, tak vám taky něco řeknu taky o sobě. Já jsem vlastně normální holka, zatím mi je 13. Narodila jsem se v roce 2001, 30. září. Mám 3 nevlastní sourozence, mám 2 bratry, 1 sestru a jeden bratr je tady dneska se mnou. Jmenuje se to nemůžu říct, ale jeho jméno na YouTube je Košík. Natáčel vlastně videa s mojí kamarádkou Peckou 7. Kanál bude v popisku, je kanál Pecky. Ano, Pecky 7 kanál bude v popisku. A co bych ještě o sobě mohla říct? Ráda koukám na různý youtubery, ale i dospělí, jak třeba raději holkám, raději klukům, co mají dělat, co nemají dělat. Ty takový ty vlogy jako jak psát holce, nepsát holce, inspiruju se různými challenge. A určitě ty challenge si zkuste i doma, nemusíte na kameru, ale stačí třeba, když si to jenom zkusíte doma pro zábavu, protože je to velká zábava. Budu se snažit přidávat videa pravidelně, takže tak 1 do týdne tady určitě nějaký video bude. Bude s mým brachou Košíkem, nebo s kamarádkou Peckou 7, nebo s oběma. Pak samozřejmě třeba bude i s mýma jinýma kamarádkama nebo kamarádama. No, pak další věc, teď něco jsem chtěla říct. Jo, určitě se koukněte na kanál Pecky 7, protože tam má také různé challenge a vlogy. Točí to se svou kamarádkou Simkou. 7, ano, v obě tam mají 7 z toho velké kamarádky, nejlepší kamarádky. A vlastně ona tam má třeba challenge, dá se říct, pokud znáte challenge Chappi Bunny, tak to je vlastně za účelem toho, že si narvete co nejvíc marshmallow, nebo po jednom marshmallow, vždycky to musíte říct Chappi Bunny. A právě ta Pecka 7 neměla normální marshmallowny, ale měla banány, takže to nazvala Chappi Monkey. Jo, takže oni vždycky dali jeden marshmallownový banán do pusy a řekli Chappi Monkey. No a Košík chtěl něco říct. A já jsem chtěl říct, co jsi říkala. No, chtěl říct, co s těma banánama, protože jsem myslela, že jsem to neviděla, to video, a já to viděla dost dobře. No a co bych vám asi ještě tak mohla říct? Jo, co teď máme pejska od května, takže tady určitě budou i nějaký videa s naším pejskem. Pokud se to teda povede, pokud ji držíme vlastně před objektivem. No a jak jste si mohli všimnout, tak já nejsem zrovna štíhlé postavy, ale snažím se s tím něco udělat. A příště možná, ne v dalším videu, ale za několik videí později mě možná uvidíte už jakoby v jiný postavě a Košík zase chce něco říct. Že možná se budeme dělat menší pranky. Žádný pranky tady nebudou. A nějaký rozdíl. No, to je další věc. Další věc je, určitě sem budu dávat vlogy a challenge tady s bráchou. Napište mi na můj Facebook, kde se jmenuje Elis Hlizová. To je moje pravý jméno. Napište mi tam, přidejte si mě a napište mi tam jako nějaké otázky, které na mě máte. Já vám potom ve videích odpovím. Další věc, co jsem chtěla říct, hodně důležitá věc. Budu se sem pravidelně každý týden pokusím přidat aspoň 1 nebo 2 videa. Ale teďko na prázdniny máme všichni určitě spoustu plánů a jsem na tom stejně i já. 3 týdny nebo týden teďko budu v kempu, kde není Wi-Fi. 3 týdny, potom budu u babičky na zahradě, kde taky není Wi-Fi, pak budu 2 týdny na táboře, kde taky není Wi-Fi, takže nebudu moc přidávat videa. Budu moc natáčet, ale ne přidávat. Takže určitě potom pořídím nějaký videa i z tábora, abyste viděli, jak tam vypadalo, i ze zahrady, i z kempu, nebo jakoby z chaty, i z kempu, abyste viděli, co tam vypadalo a tak měsíc a kousek se prostě neuvidíme. Takže teď to je moje úvodní video a to bych měla vlastně dát dneska už, jakoby jsem na YouTube a tak zítra, možná pozítří přidám ještě challenge, kterou jsme taky natáčeli dnes s bráchou, ale abyste byli napjatí. No a teď teda tady Košík vám taky něco řekne. No tak já fakty o sobě říkat nebudu, to se chystám rozdížit s Peckou, protože ona už točila nějaké své fakty. Tak říkala, že by jsem taky mohl na její kanál natočit fakty,
takže to když tak uvidíte u ní na kanále a když tak klasika kanál, protože v popisku jako klasika, když tak s Pixelem hraje Minecraft, takový Pixel možná bude točit nějaký hry, to nevím, ale Pecka to tam má jistý, že bude točit hry. S Peckou jsem točil víc videí než se Sýmkou. A ještě promiň, že Košiku přerušuju. Teď vám tady říkám jenom zkráceně, že jsem Pixma, ale ve skutečnosti na Minecraftu hraju jako Pixma 3500. A jenom, jak jsem došla k tomu jménu, došla jsem k tomu tak, že jsem dostala novou tiskárnu. A to je od značky, nebo prostě jako je tam prostě název Pixma, tak jsem si říkala, potřebuji něco složitého, něco, co nikdo nemá, tak se prostě jmenuje Pixma 3500. No, tak já nevím, co tak ještě dodat.